Ty kokos. Můžem zaspomínat společně, če, co se dělo na české scéně kdysi. Před 4 měsícema. Když jsme byli ještě v plenkách. Čaute všichni moji miláčkové. Vítám tě. Kdy bude URF? Dneska bude bonus URF asi. Dneska bude main stuff solo queue na vestu. Nebo duo queue možná s Icíkem, pokud bude chtít. Čau Fenix, jinak čau Snorlax. Zdravím. Dílu Mias od shotů. Nahoď mi lajčík, odběr se zvonečkem a sdílej video. Okay, co bylo popin v červnu? Co bylo popin v červnu? Jako svým kamarádům. Díky moc. Pipík, jož, sorry, jsem myslela Varleta. Mě tam kroutí pořád. To je moje klávesnice. Ale legit. Úplně stejná. To je pok docela. Ty moje upocený koule, jo. Proč ješ? Omluv se. Omluvám se. Můj pane. Můj pana. Hodná. Tady byl docela týpo Fed, že? Alfa. Brně. A já pomoc, kam jsem se to dostala? No do prdele. Ty držu mu ty svině na zavce. To byl Adri? Kdo to byl? Nebo to byla jenom Viktorka? No do prdele. Ty držu mu ty svině na zavce. To se mu stejně nikdo nebaví, ty kudu jedna. Oni mají stejný hlas. Všero průlužal ti granáta do držky. To taky teda neuděláš. Ne, to neuděláš. Co to je za... To je prasátko nějaký. Byla to Adri? Že? Kurva. Ani mají podobný hlas, ale nemají stejný. No a ty se mi to seklo do píči, kurva. Čau chlupe. Kámo, budu běsnit. Vole, čaute všichni moji. Ještě jednou. Schválně, já to poznám, okej? Okay? Ježiš, s tebou se nikdo nebaví, ty kudu jedna. Všero průlužal ti granáta do držky. To taky teda neuděláš. Ne, to neuděláš. Co to je za... To je prasátko nějaký. To je Adri. Nám se tak směje, že? Ale vždycky startuje. Adri startuje. To poznám. Adril. Víš, že jsi postižená? Ale ono to asi znělo divně, když se... Co, nebudu honit ptáky. Víte, jaká je ta celebrita Adri? A kde kurva skončila? Na vysoké škole! Leave it and come back. Fakt ne. Já vůbec nevím, co dělat. Prostě nestačí. Tak upte. Kam odjít do píče? Mi dildo. Ve tvých očích vnímám krásu si jak hvězda plné. Jasu, ve tvém srdci bijou zvony, jež mne stále v uších zvoní. Když se dívám na tvá ňadra, tvrdnu celý jako sádra. Look at this. Tak to je bolo nepevné. Oh, I lost jak kolko, to jsem byl na tom streamu. Tam jsem byl. Co tu je zdravé? Mě baví jak Aizel, kámo, i role streamy. Víte co, úplně nesnáší muži? Když ses narodil, tak se tě mazala, vole, sádlem. Ty vole, tak se dívej, vole! Jedu do Plzně? Fakt? Čau klidu. To kdo je? To byla pěkná. Ocením. Co já chybala tu, kámo? 2 hodiny stavil větrák. Hej chlapi, mě bolí záda. Oh ne. Mě bolí. Viděli jste, jak mě bolely ty záda, ty Ježi, vole. Už to je dobrý? Znovu, že už to je v pohodě, bro. A úplně, ty vole, tam mám úplně křeče v těch zádech. OK. Moje záda. Jirky, doufám, že nemáš erekci. Ferko, ukáž svoje písmo. Oh, jaký guns, to jak já, ty kokos. Jsou guns jak moje. Pepe, tam tě pepe, dys. Kámo, takový kokol ten Orin. Ej, bubo. No. Chci co, Rako? Teďka, když se není Viktorka, proč se Viktorka rozešla s Miklem? Kdybych se přestěhoval do Ústí, jenom proto, abych se nastěhoval pod Opata a následně na něj podával prostě trestní oznámení, že ruší noční klid a tím bych zlikvidoval konkurenci. Mít to tam teďka v ruce? Pepe, musí stáhnout FFZA a BTTB. Skoro. Shut the fuck up, kurva! Díky. O. To můžeš? To jsem měl taky jako malej. Můžu dostat za tohle ban? Nemůžu. Ani když do něj kousnu.
Ne, dobře, dělám se srandu. Ale my jsme se bavili o nose, já mám ucpaný nos. Každý tomu říká jinak. Stříknu do nosu. Jo, o nose. Blade Fryer, kámo. Akorát ten zvuk tam chybí. To není u mě čet. To co má, kamo, to jsou její tetování? Že to jsou její tetování? To co je, kámo? To je obrovský, to je opět, jak Izo. Něco dostaneš, ale musíš něco koupit a zase mi to vrátit. Jakože, hele, sorry, já to teď nechci říkat, jo. Kámo, jak vypadá jinak? Jak vypadá úplně jinak? Bez tý bratky. Čet. OK, musím uznat tady, že s těma vůcama vypadá líp. Když se podívám teď tady. S těma vůcama vypadá líp. Přináš Monka X Plus? OK, OK, můžeš poslat odkaz klidně a na to přesný a já ho přidám. A já bych chtěl mít takovýhle pytel, kámo. Jakože normálně seriózně bych chtěl mít takovýhle dick. Sorry, že to říkám, kámo, ale to bych fakt chtěl. Dívej se. Ne, kokot. Ty vole, stejně takhle těžkej, kámo. To bych, ty vole, jakože, to chápu, že se pak cítíš líp. Víš jak, jakože, že ten život je přece jenom pak takovej. Ty pičo. Takový macatej. To ti fakt začíná srát, ale to. Kámo, to kdo je? Vidíš ho? Vidíš ho tady? Čer, vidíte ho? Kámoš na streamu, kde... Na streamu, Herkon. Stream, vidíte s nějakou rusovou sedli, nějakou blondětou kurvu. Postel to nezikej, musíš to si zkusit. Oh, fire! sorry. Můj oblíbený song. Ne, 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 to si děláš prdel! Kamaš propadnu píči. Raul! Těšil si tím, paně, těšil si tím, keď potěhne tu cigaretu do úst. Smrad? Těšil si tím. Víte, co je zajímavý? Že jsou to 3 měsíce. 4, dejme tomu, no, 3,5. A jakoby... Je tam půlka streamerů úplně někdo jiný. To je weird as fuck. To je prcha ves, to je prcha ves, ale tu chaves je... Máš ráda se jmenu. Mě něco štíplo. Ty, Ne. Plný klid, že to dáš, na to máš, že to dáš. Kde je tohle, kámo? Z plánu rychle sejde. Ale ví, čet, on ví. Proč to nejde? Byla jiná zbíječka, tru. Máš v ní zmatky, vpředeš o krok. O dva zpátky. Kokos. Curak jak hrom, tipet, koruna česká 20. Dostal jsem stojáka z neznámého důvodu, no dal jsem si ho za gumu a sel si pro jídlo do kuchyně. Byla tam máti, tak jsem si to pero narval do lednicky, bo stejné šlo vidět, můj penis se sruloval dovnitř, jak 5letej suchej šnek, říkám si tak a je to v piči XD. To co je kurva za voice? Já mi to došlo až potom, ty vole. I'm so fucking bad! Ten mikroskop by nenašel... Who is this? Čau, blebíku, kancel, zdravím. Že mám postup svojho těla od mojich 12, jako jsem začal cvičit. Takže preto můžem povedat s kludným svědomím, že nesypem. Můj pekný a malinký pičusek! Pičusek! No, proč má tak malý triko? Čiže to má, a má moje triko. Moje velikost trika. What the fuck? Jo, šisuj! Co se, dík za follow, díky, cením. Thank you. Fasa, je to tu! Mám to u tobě!
OK, musíme se zhluboka nadechnout, jo? Zhluboka si všichni nadechneme, jo? What the zhluboka, fuck? Zhluboka, vole, kurva! Než nachyteš orgáč, vole! Vicky Delis jebnutá? Jebnutá? Kogoro! Pičo! Quiet double kill, boys! I fucking told you! Five men! A tady bude zbraň? Pinken, vole. A to bylo ves proti O. Search. Co dělá? Já potřebuji jako pistole. Co kurva dělá? Co to? Už dlouho si provokoval spáč v oba v kalotkách. Ty malej sráči. Je na čase. Na odvetu. Skrý radši zrak, ty malá svině. Čo, Chmeldo? Nemůžu. Je tak silnej. Je tak silnej. Já mám tě, opate. Kámo, tuto jsem dělal, že bylo 12, měl jsem fantazii na tuhleto a stýděl jsem se za toto dělat koko, jak je to možný, vole? Holy shit! Ok, hold up, hold up. ty píčo, co tam mám na okně, co tam mám na okně? Dámo, já tam mám Digimona. Digimona. Dun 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 dun. On hrál za Brood? Jsi tu na Rinko? Hlavně nevím, že hrál za Brood. Nezapomeňte mě sledovat na mém Instagramu. Kanály streamerů naleznete. Nehraje? Však já jsem právě na něj koukal, on nehrál vůbec dobře. Já jsem se právě dělal jim videa, jo, tak to chápu. Fú, ty kokot. Nevím, hrál decent, ale úplně jsem se lekl právě. Nice. Projde ti všechno. Je to flyer, jakože... Mám ho rád jako člověka, ale... Neviděl jsem byl žádný sick place od něj. Nice. A toto je dobrý play. Nezapomeňte mě sledovat na mém Instagramu. Kanály streamerů na lepší. Je poté subou jako editor? Znete v popisku editor, videjka. No? Své klipy posílejte na e-mail. Dorianovo editor? Kámo, čí vší už byl editor? Dorianovo, Vláďovo, Ešuby. Nevím, komu ještě ho dohodil. Odšel jde zavit. Zkusil jsem to znova, ukáž, zry ty. 1.10 Jax, 2.7. Pěkný. Kvalitní. A jak farmí, koukněte na to, Zryty je smooth, on farmí jak blázen. A kde to je pro Blackwood celkově? A jen, o to mě zajímalo, jak se s tím vystačí. Ty kokos, čet, mám jídlo, jdem na baštu. Nabídněte si. To je Lidl pizza, vytuněná o víceméně všechno nahoru, ty kokos. Sleduj to. Sýr, šunka.